Vážení, my jsme odstartovali čtvrtý díl Gen League Grand Prix Spoke.cz. Čtvrtý díl Giant League Grand Prix Spoke byl plně pod taktovkou jezdců Dukly Praha. Ze 27 body dnes suverénně zvítězil Martin Bláha. Úroveň Dukly potvrdil i Milan Kadlec a na třetím místě dnes skončil Jiří Nesveda, kterému zhruba 10 kilometrů před cílem odjela sedmičená skupinka, ve které chyběl, kde naopak byli jeho pronásledovatelé Milan Kadlec, Jiří Hochman, Milan Spěšný, Ondřej Cink a další. Takže dnes Jiří Nesveda až třetí, za to jezdci Dukly Praha suverénně ovládli závod a mohli se radovat ze zaslouženého vítězství. Mistr světa do 23 let Ondřej Cink zvolil jako poslední závěrečnou fázi před světovým pohárem závod Giant League zde v areálu na Rapidu. Byl si odjetej, jak se ti jelo? Tak ze začátku se mi nejelo moc dobře, kde jsem potřeboval se trošku rozjet, protože jsem měl před 14 dnema takový výpadek v tréninku 4denní, protože jsem měl takovou bouračku na závodech v Rakousku. Takže ta intenzita je tam trošku znát, ten nedostatek, takže se potřeboval rozjet a pak se mi jelo dobře ke konci závodu, kde se nám podařilo odjet a tam jsme se pěkně protočili, takže ve finále se mi jelo pěkně. Na noze to je vidět, stále tam je tržná rána, kterou ti prý zapomněli zašít, je to tak? Tak přišel jsem k sanitce a jenom mi to vyčistili, zavázali a poslali mě domů. Ani mi neřekli, že to je našití nebo že si s tím mám někam zajet, takže jsem toho jako nějak nebral a pak jsem přijel domů, sundal jsem si to a zjistil jsem, že musím do nemocnice, takže ale tam už mi to zašít nemohli, protože už bylo pozdě. Takže rána, jak se říká, trošku otevřená, nebude to nějaký handicap před blížícími světovými závody? Vlastně teď jedeš závod... Jedu závod světového poháru v Německu, v Albštatu. A za 14 dní Nový město na Moravě. Ano, za 14 dní Nový město na Moravě a tam určitě se chci na to dobře připravit, protože to je můj první vrchol sezóny, to Nový město. A jelikož tím výpadkem, tak ten Albštat beru trošku s rezervou, kde když se mi to nepovede úplně dobře, tak z toho nebudu úplně zklamaný, protože vím, že jsem tam ztratil v tom tréninku trošku, takže doufám, že se rozjedu dobře a na tom Novém městě už to bude 100%. Takže děkujeme za rozhovor a ať se daří a ať se brzo uzdravíš. Jo, děkuju. Takže Martin Bláha dnes na čtvrtém díle Giant League vítězem 27 bodů Grand Prix Spoke. No a my se můžeme kouknout na to, jak mu to jde, je na to zvyklý. Samozřejmě šampáně připravený, jo. Tak děkujeme, kluci, a společnou fotku.